co mezi 60 až 80% lidí, občanů České republiky, mají přesto strach. Všechny státy západní Evropy dělají opatření a není jim to vůbec nic platné. Naopak Švédsko musí, děkuji, Švédsko musí teď exportovat svoje migranty, protože tam mají 200 tisíc na 10 milionů Švédů a už to nezvládají. Ale potom okamžitě zavřít hranice a exportovat ty, co se k nám už dostali a samozřejmě kontrolovat každého, kdo ano. Paní Hrušková, kdyby vy jste tedy mohla vysvětlit, proč máte takový strach? Mám strach, protože konkrétně v Německu je každý den 200 případů. Od znásilnění, přepadení, zavraždění a tak dále. A vzít a nedávat a prostě všechno vyhnat, vždyť ona na to má právo. Čemu se smějete? Tak, pan kolega. Úplně jednoduše. Ano, tak. Co je na tom? Vždyť Austrálie tam nikoho nepo... Je to tak? Já si myslím, že ano. Špatná politika celé Evropské unie, protože samozřejmě, kdyby to nebylo, tak a nebylo toho migračního proudu, který se sem valí a valí a valí, nebyla by ani Paříž a samozřejmě ani Brusel by nebyl.